potěšilo mě to. Protože jsem jednou viděla pár pořadů jsem viděla a jsem si říkala, jako je taková výzva čelit některým nepříjemným otázkám, nebo prostě to člověka toho vyburcuje, a tak zajímavě, já mám ráda tyhle dialogy. No tak asi o módě, asi o chaosu v módě, nevím, těch otázek asi, ale jistě to bude začít kolem mé profese. Jestli ho to ještě po tolika letech baví, protože to je velmi vyčerpávající, vlastně být pořád ve střehu a pořád samozřejmě být vtipný, pořád to je velmi neskutečně náročný, takže jestli ho to stále ještě baví. To byla otázka, kterou mě můj manžel dal, ne, jestli mi to stále ještě baví. Já jsem mu řekla, že jsem potvrdila práci, že mi to strašně baví stále, ale tohle je zase něco trošku jiného, ale nebo vlastně ne, není to jiný. Asi ho je tam jistá, protože to je asi posedlost. Ne, výborně, cítím se výborně, jsem se tam připravovala, ale jako samozřejmě není to první rozhovor a první takový s posezením. A zajímá mě to, jsem tam zvědavá, samozřejmě trošku nervózně bych neřekla, ale co asi. A hlavně jestli, jak, a taky je důležité, abych dobře odpovídala. Abych neodpovídala jak špatně, nebo abych našla ty správné slova.